Takže dobrý den, přátelé, kamarádi, jsem rád, že se tady setkáváme již po páté. Když jsme začínali, tak to byla jenom taková malá akce a já jsem velmi rád, že se to rozrostlo na jeden z nejlepších festivalů pivních v České republice. Jsme již lidováni v nejprestižnějších časopisech a tak dále. Já bych chtěl předně poděkovat vám, že jste přišli a že si to tady dneska spolu užijeme. Chtěl bych poděkovat svému výboru pivního rozjímání, protože to je velká práce vždycky zorganizovat tuto akci. Chtěl bych poděkovat svému místopředsedovi Vláďovi Doležalovi, který oběd udělal obrovský kus práce. Dobrý den, milí přátelé, já bych vás chtěl taky pozdravit, poděkovat, že jste přišli. Doufám, že se opravdu budete bavit v průběhu celého dne, že vám přijde chutí jak pivo, tak jídlo, tak muzika. V sobotu 3. června 2017 se v Hradci Králové uskutečnil již pátý ročník pivního rozjímání, tradiční festival dobrého pití. Akce se konala v Gajerových kasárnách. Po celém areálu byly umístěny prodejní stánky, které nabízely návštěvníkům přes 30 druhů piv a chutné občerstvení všeho druhu. Příjemné bylo i posezení pod stany, které chránili účastníky před pálivým sluníčkem, a tak se postupně celý areál zaplnil. Každý si mohl koupit svoji skleničku na ochutnávání piva. Byl tady i dostatek pitné vody. V celém areálu panovala vynikající atmosféra, ke které přispěl doprovodný program hradeckých kapel. Děkujeme organizátorům celé akce, vše zvládli na jedničku, připravili opravdu pěknou akci a tak lidé odcházeli do svých domovů s dobrou náladou. Yeah.
Thank you.